To jsem já. Teď už se nemusíte ničeho bát. Ne, když je tady Annie. Jsem vaše faninka číslo 1. Kousek od Silver Creeku, v Colorédu. U mě doma. Nebojte se, to přejde. Jmenuji se Annie Wilksová. Jsem zdravotní sestra. Ty nohy. Strašně to bolí. Já vím. Za chvíli dostanete svůj lék, svůj Novril. Ale teď ještě ne. Měl jste nehodu, Pole. Když jsem uviděla vaše auto pod srázem, nebudu vám lhát, myslela jsem, že je po vás. Měla jsem co dělat, abych vás vytáhla ven. Ale mě jen tak něco nezastaví. Položila jsem vás do sněhu, snažila se vás rozdejchat. Dokola jsem opakovala, dejchejte, slyšíte? Dejchejte! Dotáhla jsem vás nahoru a naložila do auta. Párkrát jste měl na mále, ale přežil jste. Měl jste taky dost ošklivě vykloubený rameno. Šlo to stuha, ale nakonec jsem ho vrazila zpátky. Nejvíc jsem ale pyšná na to, jak jsem vám dala dohromady nohy. Když uvážím, jak mizerně jsem doma vybavená, tak si troufnu říct, že žádný zdejší doktor by si neporadil líp. Máte komplikovanou zlomeninu obou holeních kostí a lýtková kost na pravé je taky zlomená. No, není to zdaleka tak zlé, jak to vypadá, to mi věřte. Měl bych být v nemocnici. Odvezu vás tam, jen co protáhnou silnice. Zkoušela jsem volat, jenže telefonní dráty jsou stržené. A jak dlouho jsem už tu? Tohle je naše čtvrté ráno. Budu ještě chodit. No, nějakou dobu si nezatancujete, ale ano, chodit určitě budete, slibuju. A teď si odpočiňte. Prosím vás, paní, v autě na sedadle vedle mě byla taková kožená aktovka. Mám jí, Pole, nebojte se, je v bezpečí. Oh, díky bohu, děkuju vám. Rádo se stalo. A teď už žádné otázky. Tady je váš Novril. Tak. Jste v dobrých rukou, Pole. Ostatně jsem vaše faninka. Moje faninka číslo 1. Slečno Wilksová. Slečno Wilksová! Nemusíte ječet jak pominutý, přece víte, že jsem hned vedle. Mohl bych dostat ty léky. Ty nohy. Strašně to bolí. Ale chudáčku, podle těch vašich bolestí by se daly seřizovat hodinky. Prášky mám tady. Mohla bych vás o něco poprosit. Dovolila jsem si nahlídnout do vaší aktovky. Slečno Wilksová. Prosím, říkejte mi Annie. Kouknu do aktovky a je tam rukopis. A vy si ho chcete přečíst? Nevadilo by vám to? Promiňte, ale držím se přísné a zavedené zásady ohledně toho, kdo smí číst mé dílo v počáteční fázi. Pouze moje agentka, můj nakladatel a ten, kdo mě zachránil po autohavárii. Bože, ani si neumíte představit, jakou radost jste mi udělal. Je to pro mě svátek. Bože, odpustíte. Já si tady žvaním a vy přitom trpíte. Tady. Vaše léky. Tak. Za chvilku vám bude líp. Pořád nemůžu uvěřit tomu,
Že se u mě zotavuje můj idol. Ten, co dal světu mizery čestejnovou, sám velký Paul Sheldon. Byl to nejspíš tak trochu zázrak, že jste mě našla. Ale vůbec ne. Svým způsobem jsem vás sledovala. Hoho, vy jste mě sledovala. Tak když uvážíte, že jsem vaše faninka číslo jedna a vůbec... Nebylo pro mě žádným tajemstvím, že jste posledních 5 týdnů bydlel v jednom motelu v Silver Creeku. No, takže občas jsem se večer sebrala a zajela tam a koukala se z auta na osvětlená okna ve vaší chatce. A představovala jsem si, co se tak asi děje v pokoji největšího spisovatele na světě. Promiňte, co jste říkala? Přeslechl jsem tu poslední větu. Největšího spisovatele na světě. Prostě... Onehdy odpoledne jsem se vracela z města a měla jsem napilno, protože hlásili, že se žene veliká sněhová bouře. A všimla jsem si, že odjíždíte z motelu. Přišlo mi divné, proč takový literární génius někam jede, když se blíží taková fujavice. Génius o žádné fujavici nevěděl. Já ano. Naštěstí pro vás. A naštěstí i pro mě, protože jste zůstal naživu a můžete dál psát. Protože svět potřebuje další knihy o dívce jménem Mizery. Tahle kniha, ale není o Mizery. No, to mi taky došlo, když nevidím její jméno v názvu. Rozbitá místa. Ještě minulý týden byl ten titul metafora. Ale ano, je to jiná kniha. Její děj se neodehrává ani v 19. století, ani na anglickém venkově. Není to dokonce ani milostný příběh. A co je to tedy? Nepodobá se to ničemu, co jsem doposud napsal. Román je o muži z New Yorku, který měl všechno a pak tvrdě narazil a spálil se. Já se šel z cesty. Nemůžu si pomoct, ale je mi líto, že se v ní nepíše o Mizery. Ale napsal jste ji vy a tak si ji chci přečíst. I když mít váš talent, dokázat vdechnout život Mizery Chastainové, tak bych psala jenom o ní. Nevykládejte si to špatně. Za veškerý svůj úspěch vděčím Mizery. Ve mně je ale ještě jeden autor. A ten touží psát umělecky náročnou literaturu. Mizery je umělecky náročná. Všech 8 knížek o Mizery je umělecky náročný. Pardon, řekla jste, že jich je 8? 8? Ano. Mizery pátrá, Mizery se trápí, Mizery má milence, Mizery a její talent, Mizery a těžká zkouška... Mizery vítězí? Mizery má dilema 8. No. Mohu vám něco prozradit? Co? Je jich 9. 9? Devět? Ano. A proč jste mi nic neřekl? Kdy? Prosím, řekněte, že brzo. No, hodně brzo. Už má nějaký název? Nejsem já pitomá, samozřejmě, že už má název. Jak se jmenuje? Mizery má dítě. Mizery má dítě. Ach, Pole, chci si ji přečíst už dneska večer. Tak brzo asi ne, ale každým dnem bude v prodeji. Co myslíte? Za jak dlouho opraví ty telefonní dráty? Rád bych se ozval agentce, že ještě dýchám. A dceři, určitě si o mě dělá starost. To ten průsmyk, Pole. Je neprůjezdný, takže se přes něj nedostanou žádné montážní vozy. Ale když mi dáte čísla, můžu se jim pokusit zavolat hned, jak to půjde. Dobře. Děkuju. Za všechno. Ach, Pole. Budeme tady tak šťastní. Oh.
hodně otevřít. Tak. Hodný chlapeček. Ani? Děje se něco? Ale nic, nic. Vůbec nic. Vidím, že vás něco trápí. Ale... To nejde, já přece nemůžu kritizovat někoho jako jste. No, nebudete první, jenom do toho. Já vím, že jsem z rukopisu přečetla zatím jen 40 stránek a je to geniálně napsané, jenže... Geniální je všechno, co jste kdy napsal. Není to ještě doladěné. Špatně se v tom orientujete? Já vím, že děj neprobíhá chronologicky. To jo, těžké to je, ale o to nejde. Já uvědomuju si, že ten jazyk není asi... Do ty nadávky, Pole! A je to venku. Vám vadí vulgarity? Každé druhé slovo je sprosté. Chybí tomu noblesa. Je, ale přece úplně jiná doba. Dneska takhle mluví všichni. A vy si myslíte, že přijdu do banky a řeknu, tady mám sakra šek, tak hejbněte prdelí a koukejte mi ho kurva proplatit! Vidíte? Vidíte, co jsem udělala? A můžete za to vy! Je mi to líto. Líto? A k čemu mi to je? Musím teď uklidit ten binec. Matka by mi vytrhla pusu mýdlovou horou, kdyby mi z ní vypadlo takový slovo. Měl byste se držet příběhu z mizery, Pole. Říkám vám to upřímně, jako někdo, komu na vás záleží. Jako vaše faninka číslo jedna, Pole. Slibte mi, že už mě nebudete zlobit. Ne, ne, já nechci, abyste se zlobila. Jsem na vás svým způsobem odkázaný, víte. Ano, to tedy jste, vidíte. Tak. Tady máte svůj lék. A mýdlovou vodu na zápěti. To myslíte vážně? Voda z kýble. Klela jste vy a ne já. Vezměte si ty prášky. A zapijte je. Annie, já... Podívejte, kdo se k nám nastěhoval. Mizery a její dítě. Koupila jsem je v knihkupectví, Pole. Měli jich tam haldy. To znamená, že silnice jsou sízné. Co? Ta do města jo, ale tím to zatím končí. Volala jsem do nemocnice a mluvila s nejvyšším šéfem. Řekla jsem mu, kdo jste a co se stalo. Pokud nedojde k infekci, tak vám prý nehrozí žádný nebezpečí a jakmile budou silnice do nemocnice sízné, pošlou pro vás sanitku. Podařilo se vám spojit s mojí agentkou? Co myslíte, že jsem asi tak dělala, Pole? Zavolala jsem jí. Všechno jsem jí řekla. Já musím být zpátky v New Yorku na tiskovce pro novináře. Úplně jsem cítila, jak se jí ulevilo. Dala jsem jí svoje číslo a jakmile tady začne všechno fungovat, ozve se vám. Dovolala jste se mé dceři? Vaše agentka mi řekla, že jí zavolá a všechno jí řekne. Pole! Ach, Pole, asi si umíte představit, jak jsem se musela ovládat, abych ji nezačala číst rovnou v obchodě. Jste velký básník! Annie! Něco byste o tomhle románu měla vědět. Co? Něco, co se v knize stane? Požádaj i jen o ruku. Přece si nevezme Jeffreyho, nebo jo? Ne, to ne. Bože, ne, nic mi neříkejte. Když mi to řeknete, nebudu si to moct prožít sama. Pole, teď upřímně. Máte rád Liberáčiho? Proč se ptáte? Vždycky si pouštím jeho desky.
když si čtu knížku o mizery. A kdo myslíte, že sedí v první řadě, když vystupuje v Radio City? Miluju vás, Pole. Já totiž miluju váš mozek. Vaši invenci. Tak jsem to myslela. Tak jsem to myslela. Nemůže umřít. Mizery Čestejnová umřít nemůže. Jenny, prosím, poslouchejte mě, ano, prosím. Jak jste ji mohl zabít? V roce 1871 ženy umíraly při porodu pořád, ale důležitý je její duch a duch mizery stále žije. Ne, já kašlu na jejího ducha. Já chci ji. A vy jste ji zabil. Já ji nezabil. A kdo teda? Nikdo. Prostě umřela. Tiše odešla, to je všecko. Ne, ne. Tiše odešla. Ona je tak tiše neodešla. Vy jste ji zabil. Myslíte si, že jsem pitomá? Spisovatel je pro postavy příběhu jako Bůh. Stvořil je stejně jako Bůh stvořil nás. Co se mizery týče, Bůh má čirou náhodou zlomené nohy a je v mém domě a i moje jídlo. Tak mi neříkejte, že jste ji nezabil, protože jste to udělal. Udělal? Zavraždil jste mou mizery. Raději už půjdu. Asi bude lepší, když se nějaký čas nebudu kolem vás motat. Půjdete kam? Počkejte. A co moje léky? Dáte mi je? Myslím, že jste už způsobil dost utrpení. Takže teď pro změnu budete trpět vy. A nemyslete si, že pro vás někdo přijde. Ani doktor, ani vaše agentka, ani vaše dcera. Protože nikomu z nich jsem nevolala. Nikdo neví, že jste tady. Ani prosím, já potřebuju svoje léky. Raději se modlete, aby se mi nic nestalo, protože jestli se nevrátím, tak zemřete. Ty čupku, cpeš mě práškama. Udělaj ze mě feťáka, jen tak si odejdeš. Já si je najdu sám. Něco pro vás mám, Pole. Ach, můj bože, to celou dobu ležíte na zemi. Všechno je to moje vina, že jsem vás nechala o samotě. Hned vás dostanu do postele. Učtíte! Co molím? Patrně. Už dobrý? Perfektní. Mám pro vás překvapení, jaké jste v životě nezažil. Nejdřív ale musíte udělat jednu věc. Nemohl bych zatím dostat svoje prášky a něco k jídlu. Přinesu vám je, ale nejdřív mě musíte vyslechnout. Vím, že někdy přemýšlím trochu zmateně. Ne vždycky poznám, co je správné, to uznávám. Ale tentokrát jsem všechno viděla tak jasně. Protože jsem se na vás zeptala Boha. A Bůh řekl... Seslal jsem ti Paula Sheldona, abys mu ukázala cestu. Ukázala cestu? Ano. Mám tady pro vás pár věcí. Grill. Sirky a podpalovač. Když jsem před chvílí mluvil o jídle, měl jsem spíš na mysli něco jako sendvič.
Tady přestává legrace, Pole. Snažila jsem se vás pochopit. Snažila jsem se pochopit, co vás vedlo k tomu, že jste zabil Misery. Chtěla jsem věřit tomu, že jste opravdu hodný člověk. Včera v noci jsem se vrátila a dočetla tuhle vulgární knihu a promluvil ke mně hlas. Musíš svět zbavit toho hnoje. Vy chcete spálit můj rukopis? Ne, Pole, spálíte ho vy. Annie, já potřebuju svoje léky. Vím, že to může být pro vás těžké. Tohle vůbec není těžké, Annie. O vydávání knih nevíte všechno. Poslal jsem poštou kopii mé agentce. V tuhle chvíli už z ní udělala nejméně 10 dalších. Čtejí každý významný newyorský nakladatel. Takže jestli chcete spálit originál, klidně. Ale svět o nic nepřijde. Tak, škrtněte tou sirkou. Tak jde to. Já totiž vím, že tohle je jediný exemplář na světě. Svůj první román jste napsal, když vám bylo 24, ale kopii jste si neudělal, protože jste si myslel, že vás nikdo nevezme vážně. Ale stalo se. A od té doby jste si z pověrčivosti nikdy nepořídil kopii. Proto se pořád vracíte do motelu Silver Creeku a tam dopisujete své knihy. Annie, prosím, poslouchejte. Ta kniha mě stála spoustu sil. Na těch stránkách jsou všechny moje autorské ambice a sny. Já jsem ji psal 3 roky. Není to dobrá kniha, Paule, já to poznám. Jste dobrý. Jen potřebujete trochu pomoct. Tohle je jediná možnost. Bůh se nikdy nemýlí. Ne. Paule. Ne! Pomůžu vám, můj milý. Chce to jen pár kapek podpalovače. Pozor, vždy to tady celý podpálíte. Rozhodněte se, jak chcete a udělejte, co je třeba. Buď vy, nebo ten rukopis. Škrtněte. Šiko. Tady je ten novrý. I když, abych řekla pravdu, už tak vám dávám moc. Příliš čehokoliv vás může i zabít. Co byste řekl tu nějakovi zapečenému se zeleninou k večeři? Výborně. Příliš mnoho čehokoliv vás může zabít. Od teď už žádný novril. Dobrý den, šerife. Co potřebujete? Omlouvám se, že otravuju tak časně, paní Wilksová. Už mi praská hlava z těch telefonátů. Tak se tady v okolí vyptávám, jestli někdo něco neviděl. Z New Yorku sem totiž často jezdí jeden spisovatel. Před pár dny se měl vrátit domů, ale nedojel tam. Jsou to 2 týdny, co se odhlásil z motelu ve městě. A jeho dcera má strach, jestli se mu něco nestalo. Spisovatel z New Yorku? Pane bože, on tam bydlel Paul Sheldon? Můj idol. Mám doma všechny jeho romány o Misery. Zrovna čtu poslední Misery má dítě. Snad nehledáte jeho? Ne. Ano, madam. Pane bože, co říkají lidi v motelu? Nic zvláštního, madam. Ověřil jsem si, jak to bylo to ráno, co se přihnala ta sněhová bouře. Prej odjel Mustangem model 65, modrým. Pochybuju, že měl sněhový řetězy. A ta bouře, to bylo hotový boží dopuštění. Klidně mohl někde kousek odtud sjet z cesty. Já myslím, že Bůh by nedopustil, aby Paula Sheldona potkalo nějaké neštěstí. Musíme věřit tomu, že se mu nic nestalo. Dáte mi vědět, jestli něco zjistíte, šerife? Nebojte. Já myslím, že se o tom dozví všichni, jestli ho najdeme. A prosím, říkejte mi Buster, tak jako ostatní. Mějte se krásně, paní Wilksová. Držím vám všechny palce. Buster to vyřeší. Annie?
Henny! Kdo to byl? To se vám jen zdálo, Pole. Už vám nesu vaše léky. Tak co? Líbí? No, řeknu to takhle. Vždycky jsem chtěl vědět, co je na druhé straně pokoje. Nedělejte si ze mě legraci. Slíbila jsem vám největší překvapení vašeho života, vzpomínáte? Kdybych věděl, že tím překvapením bude invalidní vozík, spálil bych všechny svoje knihy. Byl pěkně drahý, i když je z druhé ruky. Doufám, že nezradíte mou důvěru, Pole, když se teď můžete pohybovat. Můžu dostat svoje léky? Ještě je brzo. To ale není všechno. Ještě něco pro vás mám. Nevím, jak dlouho v tom křesle vydržím bez svého novrilu, Annie. Nefňukejte. Tohle je jeden z nejdůležitějších dnů ve vašem životě. Tak co tomu říkáte? Tohle je vaše nová pracovna a váš psací stroj. Spisovatelé potřebují místo na práci, ne? Na práci. Myslíte na psaní? Co si pro boha myslíte, že bych napsal? Ale Pole, já si nic nemyslím, já to vím. Teď, když jste se zbavil té odpornosti, můžete se vrátit k tomu, v čem vynikáte. Napíšete nový román. Takový, který trumfne všechny dosavadní. Mizery se vrací. Ani, mizery je přece mrtvá. Ne, není. I tehdy, když jsem se na vás tak rozčílila, jsem věděla, že jste to nemyslel vážně, když jste ji zabil. A teď to dáte do pořádku. Nemám sebou poznámky. Doma mám dva velké šanony. Sleduju vývoj postav, chronologii, místa děje. Vždyť ani žádnou z těch knížek nemám. Já je všechny mám, hlupáčku. Koupila jsem nejdražší papír do psacího stroje, jaký měli. A na ten těžký křáp jsem dostala úžasnou slevu, protože klávesa N je rozbitá. Uvolnila se totiž. Nakoupila jsem dobře? Nakoupila jste výborně. Až na jednu drobnost. Tenhle druh papíru se maže. Nemohla byste se vrátit do města a koupit mi bílý cyklostylový s dlouhými vlákny? Cože? Nechce se vám psát, tak si vymýšlíte záminky, abyste nemusel začít. Vysvětlím vám, v čem je problém, no? Byl nejdražší, tak nechápu, jak se může mazat. Myslel jsem, že vás to bude zajímat, Annie. Rád bych, abyste byla součástí všeho, nejen hotové knihy, ale i jejího zrodu. Jsem úplně dojatá, jak na mě myslíte. Nemám obstarat ještě něco, když už budu ve městě? Nemáte nějaký jiný veledůležitý požadavek, který je třeba uspokojit? To třeba magnetofon nebo ručně šité trepky na psaní. Jestli chcete, přivezu vám celý obchod. Annie, stalo se něco? Vy se ptáte, jestli se něco stalo? No. Tak já vám povím, co se stalo. Dělám pro vás první, poslední, jen abyste byl spokojený. Krmím vás, oblíkám, starám se o vaši hygienu. A co za to? Přinesl jste špatný papír, Annie. Na tomhle se nedá psát, Annie. Tak já vám teda pro ten blbej papír dojedu. Ale raději byste mi měl začít projevovat trochu víc vděku, vážený mistře. Sehnala jsem vám ten papír.
Přesně ten, co jste si přál. Z vás úplně leje pot, co jste vyváděl. Víte to moc dobře. Seděl jsem tu a trpěl. Potřebuju svoje léky. Chudáčku malý. Sedíte v tom vozejku moc dlouho, ukažte, uložím vás a pak vám je dám. Já chci svoje prášky teď. Eni, udělejte něco, ať mě to přestane bolet. Může mi puknout srdce, když vás vidím v tomhle stavu. Tu máte. Ještě vám přinesu vodu. To určitě. Vás si nechám na později. Takový svinstvo. Vaše voda. Vidíte, já už je spolkl na sucho. Tak jsem je potřeboval. Ještě vás přesunu do postele. Ne. Omlouvám se, že jsem spanikařil. Bude mi líp, když jsem si teď vzal ty léky. Až vám tu povídku napíšu. Román. Až ho napíšu, tak pojedu domů. Ale jistě. Jenom si zapamatujte tohle. Jednou provždy. Ať napíšete cokoliv, budu to s láskou opatrovat. Věřím vám. Můj drahý. Tak. A teď už pište. Pište. Nenechte se rušit. A vrat mizery jen chybí. A psal po šel d pro e nechybí i Vilksovou. Sakra. Je mi líto, Pole, ale takhle by to nešlo. Budete to muset přepsat. Aha. Vám se to nelíbí? A co se stalo s vaším? Ať napíšete cokoliv, budu to s láskou opatrovat. Samozřejmě, že se mi to líbí. Je to úžasné, ale není to pravda. Vyhoďte to. Všechno. Kromě toho hrobníka, kterému jste dal jméno Wilkes, podle mě toho tam můžete nechat. Neunáhlila jste se trochu. Pole, to, co jste napsal, prostě není fér. Není to fér? Proč by to nemělo být fér? Je to mizerie živá přesně, jak jste si to přála. Vzpomeňte si. Na konci poslední knihy odjel Ian pro doktora Clearyho, což je v pořádku, až na to, že jeho kůň při skoku přes plot spadl a no. Ian si zlomil rameno a k lékaři nikdy neodjel, takže tahle kniha nemůže začít Clearyho experimentální krevní transfuzí, která mizerii zachrání život. Prostě byla dávno mrtvá. Švindloval jste. No, tak já bych to švindlováním nenazval. Mizery na konci poslední knížky pohřbili do hrobu, Pole, takže budete muset začít odtamtud. Rozumíte? Ano. Takže víte, co je špatně? Vím. Ale nevím, jestli vím, jak to napravit. Třeba za to může včela. Cože? No, viděla jsem to jednou u nás ve špitále. Včelí bodnutí může někdy vyvolat komatózní stav, který způsobuje, že dotyčný se zdá mrtvý. Podobá se to katalepsii. Hernajs, vypíšete knížky, ne já. Zapomeňte, že jsem něco řekla. Omlouvám se, už zase jdu. To nemusíte! Ano, háje. Ty jsi na to kápla, Eni. Vem tě, čert. Pole,
Tak co? Mám pokračovat? Zabiju vás, když to neuděláte, mistře. Ach, Pole, když si jen uvědomil, že za to, že Misery pohřbili zaživa muže včelí bodnutí, a když si hrobník Wilkes vzpomněl, že před 30 lety se to samé stalo Lady Evelyn Hydeové a starý doktor Cleary pak z toho vydedukoval, že Misery musí být vzhledem k vzácnosti výskytu smrtících žihadel dávno ztracenou dcerou Lady Evelyn Hydeové. Srdce mi zaplesalo. Úplně šílím touhou dozvědět se, jak to dopadne. Bude zase jako dřív, když ji teď jen vykopal nebo ztratí paměť. Budete si muset počkat. Bude ho stále milovat tou výjimečnou dokonalou láskou. Budete si muset počkat. Ani nenaznačíte. Je to dobré, že? Misery žije. Misery žije. Ach, tenhle dům bude plný lásky. Pustím nám všechny moje liberáčeho desky. Ach, Pole, můžu si přečíst každou novou kapitolu hned, jak ji dopíšete? Jen pod podmínkou, že vy uděláte něco pro mě. A co? Povečeřela byste se mnou dneska? Abychom oslavili návrat Misery. No, bez vás bych to nikdy nedokázal. Ach, Pole, byla bych poctěná. Doufám, že vám bude chutnat. Vypadá to báječně. A vám to moc sluší. A Pole. Máte krásné šaty. Patřili mé mamince. Jsou staromodní. Mně se líbí. Jsou skromné. Jsou skromné. Víno. Ach, ne. To stačí. Nikdy v životě jsem nejedl tak vynikající karberátky. Teda. Ne. Celé tajemství je v tom, že používám jenom čerstvá rajčata. Mm-hmm. A abych tomu dodala šmrnc, přidávám tam trochu lunchmeatu a mletého hovězího. Kam se na vás hrabou New Yorkské restaurace. Je to maminčin recept. Museli jste si být hodně blízké. Ano, byli. V celém mém životě mě ona jediná nezradila. Totiž ona a Misery. Annie, asi bychom si měli připít. Připít? Ano, na Misery. Na Misery. Nepočkejte, něco nám tu chybí. Máte svíčky? Já nevím. Možná. Podívám se vedle do ložnice. Tak, teď přišel tvůj čas. Tak. Víno. Trocha navrilu. A na zdraví. Annie, na zdraví. Na vaše. Poslyšte, jestli ty svíčky nemůžete najít, to nevadí. Jen jsem si myslel, že by to mohlo být hezké. Našla jsem je. Nemůžu tomu uvěřit. Kdyby mi někdo řekl, že jednou budu večeřet při svíčkách s Polem Sheltonem a u mě doma, štípla bych se, jestli se mi to nezdá. Tak, ještě zapálit? Víme si na Misery a Annie Wilksovou, která jí vrátila život. Pole. Pozor na tu svíčku. Ach, bože, Pole. Jsem to ale nemehlo, všechno jsem to rozlila. Zkazila jsem vám nádherný přípitek. Můžete mi to odpustit? Naliju si s dovolením novou. Můžeme se prosím tvářit, že se nic nestalo. Na Misery. Na Misery.
Annie? Co se děje? To ten déšť. Mám z něj deprese. Něco mi říká, že tím deštěm to nebude. Máte pravdu. Můžete za to vy. A pokračujte. Když jste sem přišel, tak jsem zpočátku milovala tu část Paula Sheldona, která psala ty nádherné příběhy, protože nic jiného jsem neměla. A teď vím, že na něm miluju úplně všechno. Vím, že mě nemilujete. Nesnažte se mi to vymluvit. Neznáte strach člověka, jako jsem já, z toho, že ztratí někoho, jako jste vy. Proč byste mě měla ztratit? Kniha je skoro dopsaná. Nohy máte stále silnější, brzo se na ně postavíte a pak budete chtít odejít. Ale mně se tu líbí. No. Děkuju, že to říkáte, ale obavíme, že to není pravda. Nejste hloupí, Paule. Vy víte, že vás nikdy nemůžu nechat odejít. Už mě nějakou dobu znáte, že? Mohla bych to teď skončit pro nás oba tímhle revolverem? Kniha je skoro dopsaná. Nechcete si počkat, jak to všechno dopadne? Nechcete to vědět? Chci to vědět. Víc než cokoliv jiného na světě chci vědět, jak to dopadne. Asi půjdu na chvíli ven. Proboha. Musím něco udělat. Kuchyň. Nůž. Ahoj, medvídku. Cože? Kdo jsi to? Hádejte. Penny? Paule, já vím, že jste byl v kuchyni. O čem to mluvíte? Co se děje? Proč jsem připoutaný? Na to mě pusťte. Byl jste venku z pokoje? Ne. Nebyl. Co to má znamenat, Annie? Byl jste v kuchyni bez mého vědomí a nejmín dvakrát. Varovala jsem vás, ať se mě nesnažíte oblatnout, Paule. Nevím, o čem to mluvíte. Když jste se dostal ven poprvé, nechal jste na podlaze stopy po vozejku. Vím, že chybí Novril. Nejdřív jsem nemohla pochopit, jak jste se pro boha mohl dostat ven. Ale včera večer jsem našla tu vaši klávesu z psacího stroje. Tak jo! Byl jsem venku dvakrát. Jednou proto, že jste mě tu vynechala v bolestech a potřeboval jsem léky. A po druhé jsem musel pro vodu, abych nezemřel žízní. Lžete. Sundejte to ze mě, nebo... Hledáte tohle? Schovat si nůž pod matraci, to je jak z béčkového románu. Našla jsem ho hned po tom, co jsem vám dala oblbovací injekci. Cože? Včera večer mi najednou všechno došlo. Opravdu uvažujete, že byste tu chtěl zůstat? Musela jsem se v duchu zeptat. A i když jsem sebe víc chtěla zavřít oči před pravdou, myslím, že jsem znala odpověď dřív, než jsem našla tuhle klávesu. To zatracené písmeno N. Víte něco o počátcích těžby v diamantovém dole v Kimberley? Víte, co dělali domorodým dělníkům, kteří kradli diamanty? Ne, nebojte se, nezabíjeli je. Ne. Když je chytili, museli mít jistotu, že budou moct dál pracovat, ale zároveň se pojistit, že jim neutečou. Tomu, co jim dělali, se říkalo kriplování. A proto tu mám tohle poleno. Ať jste si usmyslela cokoliv, prosím, nedělit. Tak. Jen ho dáme mezi nohy. Takhle. Nad kotníky. Hlavně nevyvádějte. Na co máte tu kladivo, Annie?
chvilička. Se mi slibuju, že už nikdy nevytáhnu paty ze svého pokoje, zůstanu tady a vždycky jen, já už budu hodný. Prosím, prosím, nedělejte to. Drahoušku, věřte mi, bude to tak lepší? Tady pro vás, Matěl, prosím. Drahoušku, klid. Jsem diplomovaná sestra. Šerife, co vy tady u mě na verandě? Taková vzácná návštěva. Doufám, že neruším. Co pro vás můžu udělat, Bastře? Něco mi říkalo, že bych se měl zastavit, madam. Když jsem to byl v únoru, řekla jste mi, že Paul Sheldon byl váš idol. Je můj idol. Ach, bože, snad jste ho nenašli. Ne, madam, jeho ne, ale jeho auto. Boural na úpatí hory, jen pár mil odtud. Sníh už tam skoro všecek roztál. Vypadá to, že pod tím kopcem sedělo několik měsíců. Chcete říct, že je mrtvý? Těžko říct, madam, ale FBI si je stoprocentně jistá. To oni našli to auto a řekli mi, že z něj po té nehodě musel vylíst a zemřel. Ale vy si to nemyslíte? No, nejspíš mají pravdu, je to přece FBI. Mně se ale zdálo, jako by to auto někdo násilím otevřel. Ale jim to neštimovalo, myslej si, že se nemohl dostat moc daleko, že byl zraněný a tělo by muselo být blízko. Ale jelikož jsme tělo nenašli, usoudil jsem, že existuje opravdu jenom jedno vysvětlení. Jaké? Že ho dostali kojoti. Ne, prosím, prosím, ne. Já jsem strašně nerad, že vám tohle všechno říkám zrovna já. Pete z knihkupectví tvrdí, že jste doopravdy největší faninka Paula Sheldona. Pokaždý, když vyjde nový román, tak si prej necháváte schovat první exemplář. To jsem vám řekla i já. Je zvláštní, že oba zmizeli současně. Oba? Paul Sheldon a Misery. Koupil jsem si poslední knihu pana Sheldona a celou jsem ji přečetl. Opravdu? A co na ně říkáte? Rozhodně to pro mě byl šok, že Misery takhle na konci umře. Vůbec nic tomu nenasvědčovalo. Misery nezemřela. Jak to? Misery nezemřela, šerife. Prostě to vím. No jo. No. Podle mě už žádný další knížky nebudou, paní Wilksová. Jedna už je. Jako největší faninka vím, že by z motelu nikdy neodjel dřív, dokud by nedopsal novou knihu. Takže až se objeví, nebo až najdete jeho tělo, najdete příští Misery. Doufám, že máte pravdu. Jsem si tím jistá. A vy byste si je měl přečíst všechny. Od začátku. Možná to udělám. Vy se hlavně do ničeho nepřimotejte. Přece nebudem celý den spát, medvídku. Konec legrace, Pole. Je čas vrátit se ke psaní. Už je to víc než týden a mně dochází trpělivost. No, je to divné, ale pár rozdrcených kotníků z nějakého důvodu nemělo moc velký vliv na můj tvůrčí potenciál. A teď, jak se říká v naší krásné řeči, táhněte do hajzlu. Právě se tu zastavil šerif. Šerif? Ale tohle vás najednou zajímá, co? No jo, důležitá zpráva, vážený mistře. FBI si myslí, že jste po smrti. Teď je to jenom na nás. Na mě. A na vás, Pole. Vděčíte mi za život. Já vím, že na to nezapomenete. Musíte znovu začít psát. Vymyslel jsem konec. Mám vám říct, jak to dopadne. Opatrně, Pole. Myslím, že budete slintat blahé. Misery a Ian se šíleně pohádají. Určitě znáte ten mustr. Nikdy jsem tě nemilovala, bla, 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 bla.
vyřítí se ven a vezme sebou Barkleyho. Jo, Barkley je její pes, velký irský setr. No a jdou do hotelu, do hospody. U baru do sebe naláme pár panáků a vypráví Barkley mu, jaký je Ian hrozný chlap. Slovo dá slovo, jdou spolu nahoru a jestli pak uhodnete, co se stane. Mizery si to rozdá se svým psem. Pole. Jsi doma? Zkuste pípnout. Takhle by to nešlo. Musím vám dát injekci. Tak. Hezky odpočívejte. Já vás nechápu. Když se mezi námi vyvine pouto důvěry. Haló, Penny! Ano! Už jdu! Co pak, šerife? Penny, na něco jsem se vás zapomněl zeptat. Když jsem onehdy mluvil s Pítem, zmínil se taky o tom, že ještě nikdy nikdo u něho nenakoupil tolik papíru do psacího stroje jako vy. Doufám, že mi to můžete vysvětlit. Když jste mi řekl, že se nemůže najít Paul Sheldon, že někde venku umrzl, nebo se mu stalo ještě něco horšího, klekla jsem na zem a modlila se. A když jsem klečela, Bůh mi dal odpověď. Bůh mi řekl, ať se připravím. Ať se pokusím Paula Sheldna nahradit. Řekla jsem Bohu, myslím, že to nedokážu. Nikdy v životě jsem si nemyslela, že umím vyprávět příběhy. A Bůh mi řekl, musíš to zkusit. Tak se snažím. Jela jsem do města a koupila jsem si ten samý papír, na kterém píše Paul Sheldon. A každý den bastře jsem psala, až se ze mě kouřilo. Znám jeho slovník, znám typ příběhu, které psal. Jenže nemám talent. Sedím u toho každý den. Už mám 200 stránek. A je to utrpení. Chcete si je přečíst? Třeba byste mi mohl pomoct. Na tohle já jsem nikdy neměl hlavu. Vy jste ale stoprocentně jeho největší faninka na světě. Paní Wilksová, co to bylo? To nic. Tady! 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 Uhněte, Annie! Pane bože, to jste vy. Je mi líto, Pole, že jste to musel vidět. A mrzí mě, že nebudeme mít čas dopsat tu knihu. Mám dva náboje. Jeden pro vás a jeden pro sebe. Hlavně se nebojte. Miluju vás. Já vím. Taky vás miluju. Máte pravdu. Nezbývá nám nic jiného, než umřít. To, že jste mě zachránila právě vy, mělo svůj důvod. Svět si myslí, že Mizery je mrtvá. My dva máme moc zajistit Mizery věčný život. Musíme tu knihu dopsat. Jenže není čas. Nemyslíte, že ho sem přijdou hledat? Nepůjdou ho hledat dřív než ráno. Než se rozední, vrátíme Mizery světu. Vy mi pomůžete. Ty mi pomůžeš. Annie. Ten cizinec, co bydlí v hostinci, je někdo z její minulosti? Je to její otec? Já vím, že je to její otec. To se brzy dozvíš. Začínám poslední stránku a odpověď bude tam.
Ach, Pole, jen aby byla Misery šťastná. Nic jiného jsem si nikdy nepřála. Tím koncem se ti chci odvděčit za všechno, co jsi pro mě udělala, Annie. Až tu stránku dopíšu, všechno musí být dokonale. Budu potřebovat tři věci. Já vím, které. Už je tu pro tebe mám nachystané. Cigaretu, protože jsi kdysi kouřil, ale pak si přestal s výjimkou toho, když dopíšeš knihu. To si pak jednu vykouříš. A potřebuješ sirky? A sklenku šampaňského? Dom Perignon. Přesně tak, Dom Perignon. Obstála jsem? Na výbornou. Až na to, že tentokrát budeme potřebovat skleničky dvě. Ach, Pole, tohle je ještě romantičtější než naše večeře. Hned jsem zpátky. Obstála. To určitě, ty čupko. Stačí jedna sirka. A všecko v tomhle podělaným koši schoří. Tak. Annie? Vzpomínáš, jak se celá ta léta nikdo nikdy nedozvěděl, kdo je otec Misery? Chceš to vědět, Annie? Nic by mi neudělalo větší radost. Je to tady, na téhletý jediný stránce, kterou ti spálím před očima. Pole, to nemůžeš. Proč ne? Tenhle kousek si mě naučila ty, ne? Je to tu, velké finále. Podívej, Annie, poslední stránka. Jak krásně schoří. Nikdy se nedozvíš, kdo je otcem Misery. Nikdy. Ne, Misery. Mojí Misery. Hajzl. Jo? Jsi sežer. Žer, udav se tou poslední stranou, ty svině. A ten psací stroj si sežer taky. Děkuji vám všem. Propásl jsem propagační turné k vydání románu Misery má dítě. A proto mě o to víc těší, že turné k románu Misery se vrací. Pole. Mohu zahájit právě tady, doma, v New Yorku. Většina z vás se pravděpodobně doslechla o okolnostech, které mi k tomu dopomohly. Pokud vám ukrytí originálu rukopisu a zničení podvrhu něčím připomíná horor, tak co vám na to mám říct? Kdo jiný by měl ovládat můj žánr? Moje agentka si myslí, že bych měl napsat něco o tom, co jsem zažil v Colorédu, ale podle mě to nejde. Zatím. Jedno ale vím, že jsem jiným spisovatelem, než jsem byl. Možná i lepším spisovatelem díky... Pole. Díky zkušenostem s psaním té knihy. Lepším, protože konečně rozumím, jakým autorem bych vlastně měl být. A za to vděčím. Něčemu? Někomu? Pamatuj, Pole. Ať mě čeká cokoliv, utěšuje mě myšlenka, že... Nikdy tě neopustím. Jediné, co nám zbývá, je jít dál. Jsem tvoje faninka číslo 1.